lidských právech, občanské společnosti a dialogu. A která homosexuály a jiné režimu nepohodlné osoby šikanuje, odsuzuje k mnohaletému žaláři nebo je rovnou popravuje. Díky, že jste přišli. Vepřové, tak paní jsou tady velice aktivní a velice chytré, jako je vidět, že už ty testy někdy dělali. To byla sekulární diktatura! Tak. Pošleme trochu lásky vedle. Pošleme lásku vedle, takže jestli vás můžu poprosit, zvedněte srdíčka nad hlavu.